Z pohádky do pohádky. Výstižný název akce pro ty nejmenší vymysleli jejich aktivní rodiče ze Štěpánkovic. Již třetím rokem si pro své děti připravují různé soutěžní disciplíny a dovednosti po celé obci. Letošní rok zahájili přímo královsky, a to u místní knihovny, kde všechny děti přivítal na hradě pan král. Od něj dostali rodiče mapku a s tou se přesouvali na různá stanoviště po celé obci. Hned ze začátku museli kluci zvládnout zatlouct hřebíky a holčičky zase pověsit prádlo. Všechny pak čekalo skákání v pytli. U Křemílka a Bochumůrky zase děti sbírali lístky na vaření, které osobně donesli přímo do pařizové chaloupky. U Vodníka a Víly pak nejen děti chytali rybičky. Na stanovišti s Vodníkama a Vílou vlastně tatínkové plní taky úkol, chytají rybičky a za to dostanou za odměnu kelíšek zelené i mamky, které chtějí. A u Čertu musí udělat kotrmelec, za to dostanou želového hada. Tak na zdraví. Ať slouží. Na hřišti ti nejmenší potkali také červenou karkulku, která jim za odměnu dala špekáčky. Ale dostali i balíčky a nechyběl ani oblíbený skákací hrad. Chtěla bych tady touto cestou také poděkovat všem účinkujícím, vlastně i přespolním, i místním. Maminky i tatínkové byly moc pilní, připravili si krásné pohádky pro děti a krásně v nich účinkovali. Děkuji všem sponzorům, které nám přispívali na sladkosti, na párek, na koláče. Jsme moc šťastní, že byli tak prostě štědří. Letos se do 10 pohádek podívalo 100 místních dětí a bylo jasné, že tento den patří především jim. Ze Štěpánkovic Simona Janíková.